Další soutěží v boji o putovní pohár Grand Prix našeho okrsku byl basketbal starších žáků. Středeční dopoledne 14. prosince patřilo starším dívkám a odpoledne chlapcům. Tradičního turnaje pořádaného ve školní tělocvičně se zúčastnili vedle našich reprezentantů také místní týmy základní školy Úpice Lány a městského gymnázia a střední odborné školy. V roli hostů se představila základní škola Malé Svatoňovice a základní škola a základní umělecká škola Rtyně v Podkrkonoší. Našim děvčatům se vstup do turnaje vydařil a po vynikajícím výkonu porazili své soupeřky z městského gymnázia a střední odborné školy Úpice poměrně hladce 8-2. Za to další zápas s týmem ze základní školy Rtyně v Podkrkonoší už byl daleko těžší a vyrovnanější. Nakonec se nám podařilo zvítězit rozdílem jediného koše 6-4. Dalším soupeřem bylo velice silné družstvo dívek z Malých Svatoňovic. Naše hráčky se velmi snažily a i přes prohru dosáhly celkem přijatelného výsledku 2-6. V posledním utkání jsme bojovali o medailová umístění. Naše děvčata se postupně zlepšovala a mužstvo lánské základní školy porazila celkem přesvědčivě 10-2. Bronzovou pozici obsadilo družstvo dívek z Rtyně v Podkrkonoší. O stupínek výše se umístily naše reprezentantky. Zaslouženým vítězem a držitelem poháru se stalo mužstvo základní školy z Malých Svatoňovic. A jak hodnotí svůj tým paní učitelka Lenka Antošová? Holky dneska podali skvělý výkon, za vším stojí jejich usilovná práce a píle. K přípravě přistupovali velice zodpovědně a taky to je vidět. Škoda, že nám to dalo teda jenom na druhé místo, ale krásné druhé místo, takže jim za to děkuju. Bohužel našim chlapcům se odpoledne tolik nedařilo a skončili až na 4. místě. Pohár jsme sice nezískali, ale za výborné druhé místo můžeme našim děvčatům poděkovat. Pro Blahovku TV Agáta Hebká.